Martin Les, Martine, ty jsi vyhrál v podstatě, ty jsi šel ze hřiště za stavu 1-0, pokud se nepletu. Nakonec se otočilo, jak jsi to prožíval? No, tak určitě jsem nevyhrál, že jo, hraju za Kopaninu, takže jako prohráli jsme dneska, takže vůbec jsem nevyhrál. Šel jsem za stavu 1-0, když jsem šel za stavu 1-0 dolů, tak jsem si už fakt myslel, že je to celkem rozhodnutý, protože nějak neměli vůbec žádný šance nebo něco takového. Když se dostali za půlku, tak byli celkem rádi, takže fakt to bylo pro ně hodně velký překvapení, když dali ty dva góly. No. Jaký to byl do té doby zápas, když jsi byl na hřišti z pozice obránce? Bylo to ze strany Vršovic hodně breakový, čím hrozili? Je pravda, že oni hrozili spíš breakama, že když my jsme měli třeba roh, tak to chtěli rychle odkopnout na naší půlku i do breaku. Pár jich měli, ale žádnou vyloženou šanci z toho neměli v té první půli, vůbec žádnou. A já myslím, že jsme se s tím poprali dobře, s těma breakovýma jejich situacema v té první půli hlavně. A naše šance rozhodly, že jsme neproměňovali. To rozhodlo podle mě dneska. Ptal jsem si Jirky, tam se i tebe. Pocity z toho rychlého otočení v tom závěru, kdy člověk ztratí 3 body, vedení 1-0 a najednou prostě už vidí, že už ten čas nezbývá a je konec a on prohrává. Takže ty jsi to viděl prostě z lavice, jak to člověk stráví tyhle ty momenty. Já jsem to nestrávil ještě do teď, fakt, jak jsem říkal, to ještě to nechápu, jak se to vůbec mohlo stát. Je to hrozný, je to fakt hrozný, no, když člověk vidí, jako, že se to otáčí na tu druhou stranu a ještě i pro mě, že vlastně už tím nemůžu nic udělat, tak hrozný situace pro mě. No. Martine, tak držím palce, ať se to už nestane v dalším průběhu jara, ať nám to přináší spíš ty radostnější momenty. Určitě zabojujeme, potrénujeme a příští týden vyhrajeme.